Tatínku, přijde ještě? Určitě přijde. A dostaneme nějaké dárky? No, přijde. Tak rodino, přeju dobrou chuť. Taky. Maminko, ten salát je opravdu povedl. Dali jsem tam více cibule. Mami, mě ta rybí polévka vůbec nechutná. Hezky jest, máš to jenom jednou za rok. Podívej, jak miminko pěkně papá. Kde už budou dárky? Až to sníš. No, myslím, že si musím odskočit. Slyšeli jste, někdo zvonil, že to byl Ježíšek? Už jdu. Pojďme všichni ke stromečku. Mám jeden dárek. Je to všechny děti ve škole budou smát. Pro koho to je, tatínku? Jen to rozdál, maminko. No tatínku, tolik jsme zase všechny nemuseli. Počkej, řekni pouze. Když do něj něco zašeptáme, splní nám přání. Ale jenom jedno. Já chci horské kolo. Ne, nutně potřebujeme míčku na nádobí. Už vás stojí můžete. No počkej, nebudeme se přece hádat. Navrhuju přát si nové auto. Auto máme, já chci kolo. Na štědrý večer se přesně budeme hádat. Pojďte za mnou, já vám ukážu, co potřebujete. Budeme auto. Míčky, kolo. Míčky. Auto je smrtelnější, aby jsme mohli jezdit na cesty. Kolo, můžeme hádat. Kolo. Chci auto. A víte, co to bez té míčky vydrží? Hlavně jsme všichni zdraví. Já to auto taky nechci. Však to staré ještě jezdí. Já to kolo taky nechci. Radši se budu hrát s miminkem. Už vím, budeme si přát houpacího koníka pro miminko. Dobrý den, prosili bychom jednoho houpacího koně. Jednoho houpacího koně, prosím. Náš Henek už chce kouznout. Miminko si přálo, abychom na sebe byli pořád hodní. I
mezi, ať si můžeme, tam, kde vidíte,